Jsem všude jediná bílá mezi Indama. Tady žije sám Dalaj Lama. No a vytopení nejsou ani restaurace, takže je asi dobře, že o tenhle zážitek přijdeme. Ahoj, vítejte u dalšího videa z Indie a vyrážíme směr Himaláje. Abych to upřesnila, tak z města Chandigarh jedeme na sever do státu Himachal Pradesh a já trochu doufám, že utečeme tady tomu zimnímu smogu. Víte, co je nejpoužívanější část auta v Indii? Klakson. Všichni řidiči hodně troubí, aby na sebe upozornili. Hlavně třeba, když předjíždí. Doprava totiž bývá hodně hustá. V tenhle den ale silnice byly skoro prázdný, protože byl zrovna státní svátek. Rovnou říkám, že v tomhle videu Indii uvidíte hodně z auta. Indické ulice a silnice jsou totiž fascinující a děje se toho v nich tolik, že to člověk ani nestíhá všechno sledovat. A v době, kdy ještě docela řádil covid, byla tohle poměrně příjemná varianta poznávání Indie. Už jsme dorazili do Himáčalu, je tady překvapivě zatím docela teplo a jako první jsme zastavili u jednoho chrámu, který je celý vytesaný z kamene, což je tady velká rarita. A tady už se nám poprvé ukazují Himaláje. Každý správný roadtrip v Indii zahrnuje i rychlou zastávku na džus z cukrové třtiny. Protože Sachin má kamaráda místního, za kterým jsme sem přijeli a který nám ukazuje místní zajímavosti, tak dneska po dlouhém putování a drgocání po horských silnicích spíme u jeho rodiny na vesnici, v domě, který je ale hodně moderní a vůbec nevypadá, že patří na vesnici. Ale ukážu vám ho až ráno. Dobré ráno. Tady jsme dneska spali.
A opět se kochejte výhledama z auta, než dojedeme do vesnice Bir. Tak dnešní plán byl paragliding, ale dozvěděli jsme se, že tady někdo asi před měsícem umřel a probíhá vyšetřování a je to tu zavřený. Takže je asi dobře, že o tenhle zážitek přijdem. Ale jak je to tady pěkný. Tady se jenom trénovalo. Teď tu máme jeden moc pěkný buddhistický klášter, protože v těchto severních částech Indie právě převažuje hodně buddhismus. Potom začalo pršet, dali jsme si oběd a odpoledne jsme popravdě už nic zajímavého nestihli. Jenom přejet zase jinam. No, dnešek nebyl úplně podle našich představ. Nevyšel nám paragliding, pak jsme řešili nějaký trouble s autem a hlavně jsme pořád jenom někam přejížděli. Takže mám pocit, že jsme strávili celý den prakticky jenom v autě. Což není úplně můj styl cestování. Radši bych se někde prošla a udělala pořádný záběry. Je to tady sice moc hezký a viděli jsme toho spoustu, ale v podstatě jenom z okýnka auta. Protože jsme tady na návštěvě, tak ten program není úplně v naší režii. Takže pokud tohle video zatím není nějaký extra zajímavý, tak mě to mrzí. Jinak jsme se přesunuli do místa, který se jmenuje Dharamshala a je hodně známý a turistický hlavně proto, že tady žije sám Dalaj Lama. Takže já doufám, že ráno vám z toho něco moc budu ukázat, protože jsme sem přijeli už za tmy. No a mimochodem už je tady fakt zima. To, že je zima venku, to by mi ještě tak nevadilo, jenomže v Indii prostě nemají pořádný topení. Maximálně nějaký malinký ohřívače, které jsou ale docela k ničemu. No a vytopení nejsou ani restaurace, takže když jste někde v restauraci na jídle, tak tam sedíte v bundě, protože je tam stejná kosa jako venku. Což mě upřímně docela štve, protože jsem prostě rozmazlená holka z Evropy, co si budem povídat. Tady jsme takhle spali. Konečně nějaká procházka.
jsem v Indii 2 týdny a až tady na tom místě jsem poprvé potkala další bělochy. Jinak jsem všude jediná bílá mezi Indama. Ale sem docela jezdí i turisti z zahraničí. This is more than imagine. This is more than ordinary though. Didn't realize this could happen. Oh, the grace would be enough. This is more than imagine. This is more than ordinary though. Didn't realize this could happen. Oh, the grace would be enough. A to je zatím z Himáčalu všechno, protože my už zase míříme zpátky do městského smogu. Naštěstí ne na dlouho. Ale co vám ukážu z Indie příště, to uvidíte až v dalším videu. Tak čau!